Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Svítek na Svobodném vysílači CS nebo na našem YouTubeovém kanále. Ex-policista Pavel Štěpán je spoluzakladatel a člen výkonné rady odborové aliance IZS a v institutu Aleny Vitáskové vede sekci účelová likvidace nepohodlných příslušníků ozbrojených sborů. A právě s ním se podíváme na některé zajímavé souvislosti kolem české policie, které vás rozhodně nenechají v klidu. Čemu se dnes budeme věnovat? Za prvé, nejen plzeňská práva. Vysocí policejní funkcionáři podle odborové aliance IZS získali za několik dní tituly MBA. Účelový výklad zákona ze strany Policejní akademie České republiky. Za druhé, policie zaplatí téměř 200 milionů za nákup nových policejních vozidel. V ceně jsou i opravy nebo technická údržba. Model je inspirovaný Rakouskem. Proč je operativní leasing výhodnější než nákup vozů za hotové? Za třetí, zákulisí reorganizace policie v roce 2016. Jaké byly důvody změn policie a záhadný ztracený spis UOZ o obří korupci pracovníků policejního prezidia Generální inspekce bezpečnostních sborů? Za čtvrté, uplácení policistů a zneužívání pozic ministrů Milana Chovance a Jana Hamáčka. Osobní příplatek v rámci reorganizace NCOZ, 10% navyšování tarifů před volbami 2017 a stabilizační příplatek před eurovolbami 2019. Za páté, příběh současného policejního prezidenta Jana Švejdara. Šetření vraždy Františka Mrázka v roce 2007 a spor o spisy UOKFK s napojením na politiky ČSSD a neb co psal novinář Jaroslav Kmenta. Vytáhl se Jan Hamáček Švejdara jako osvědčeného loajalistu k ČSSD. Za šesté, účelové úpravy parametrů projektů policie pro získání 2,5 miliard z evropských peněz, což měl prohlásit Tomáš Tuhý na jeho roadshow 2016, versus Čapí hnízdo Andreje Babiše s 50 miliony jako obrovský problém. Když dva dělají totéž, doplňte si sami. To jsou témata, na která se dnes podíváme. Já už tady vítám Pavla Štěpána. Pavle, vítejte, hezký večer. Dobrý večer. Někteří vysocí policejní funkcionáři měli za několik dní získávat titul MBA, anglicky Master of Business Administration, ve volném překladu specialista podnikového hospodaření. Ten titul MBA se připojuje za jméno a výuka většinou trvá několik semestrů, maximálně 2 roky. Jde samozřejmě o získání lepší pozice za vyšší plat. Zkusme si a na bázi toho příběhu projít od začátku, tedy jak to celé vzniklo, těch krajských policejních ředitelů, kteří absolvovali manažerské kurzy. Jak to všechno začalo? Tak k nám se ta informace dostala tak, jako se k nám dostávají jiné informace, to znamená od nespokojených pracovníků nebo zaměstnanců policie a policejní akademie. A pak jsme zjistili, že jsme to nebyli pouze my, ale že těch cílových adresátů, těch informací bylo více, protože na to téma vyšel krásný článek na serveru iDnes a ten je datovaný 4. dubna 2019. Tam jsem se díval, tam v podstatě je popisované, jak to školení probíhalo, ale chybí tady v tom článku ta stěžejní informace a ta zahrnuje právě to jednání policejní akademie, která to jakoby všechno zosnovala. My jsme ten článek samozřejmě připojili k té první kapitole na kanále YouTube v popisu našeho pořadu, na které si můžete kliknout, milí posluchači, stejně jako na ostatní kapitoly. Nicméně, abychom to tady shrnuli, jak to probíhalo závěrem těch kurzů, manažerských kurzů, které absolvovali policejní ředitelé z krajů. Jim bylo nabídnuto, že ten manažerský kurz mohou zakončit titulem MBA. Je to tak? Ano, je to tak. Byli obesláni dopisem, kterým zaslala policejní akademie a v tom dopise jim byla dána nabídka,
S tím, že předtím absolvovali několika denní manažerské kurzy, tuším, že to byly nějaké tři soustředění, a s tím, že akademie sdělila, že novela zákona o vysokých školách umožňuje, aby se jim část studia započítala a oni, aby tento vzdělávací kurz zakončili titulem MBA. V podstatě o tom hovoří ta písemnost Policejní akademie. Když jsme se potom podívali na zákon o vysokých školách, tak jsme zjistili, že ten výklad Policejní akademie je dle našeho názoru značně účelový a představitelé Policejní akademie se tak trošku přizpůsobili k obrazu svému. Jo, s tím, že se odvolávají na ministerstvo školství, které všechno musí schvalovat, ale je otázka, jak tam probíhají schvalovací procesy a tak dále a tak dále. Jo. Někdo by ale mohl nabídnout, že když v rámci toho manažerského kurzu, který absolvovali i policejní ředitelé z krajů, ty znalosti a praktické dovednosti získali, neměli na ten titul ve finále nárok? Jednalo se spíš o jakousi, řekněme, formální záležitost. Formální záležitost v jakém smyslu? V rámci nabytí toho titulu, protože ty znalosti už měli v rámci těch kurzů, které absolvovali. To je otázka, protože oni absolvovali ty manažerské kurzy, tak jak je to uvedeno i v tom článku na iDNESu, tak přímo když to ocituji, tak kurz pro vrcholové policejní manažery zahrnoval třídenní soustředění v pracovních dnech, a to bylo v září a v listopadu roku 2017 a třetí v dubnu 2018. Takže to máte pouze 9 dní. A když se k tomu přidá to závěrečné soustředění, které tady bylo tuším 5 denní, tak, nebo 4 denní, tak je to 13 dní. Tak je to 13 dní, přesně jak se tady píše, jo. Ale MBA studium na jakékoliv škole, tak trvá standardně 2 roky. Tak to je velmi důležité. Policejní akademie spadá pod resort ministerstva vnitra, ale podívejme se na nabídku Policejní akademie rozeslanou policejním funkcionářům. Kdy je ta nabídka datovaná a co v té nabídce vlastně stálo? Tam v podstatě se jednalo pouze o manažerské kurzy bez nabytí titulu. To se vlastně až řešilo těsně před dokončením toho kurzu. Ta nabídka je datovaná 29. června 2018 a je pod ní podepsaný rektor Policejní akademie, docent, juder, magister Josef Salač, PhD, DRHC. A je tam víc titulů než těch písmenek v tom jménu. A v té nabídce se právě hovoří o tom konkrétně, že novela zákona o vysokých školách umožňuje v rámci celoživotního vzdělávání, aby vysoká škola pořádala mezinárodně uznávané kurzy, což v tom zákoně je, a jejich úspěšným absolventům udělovala příslušné osvědčení, vyjádřené tež právem používat příslušný titul, v daném případě MBA. Jenomže tam je háček v tom, že ten zákon o vysokých školách hovoří pouze o započítávání celoživotního vzdělávání. Ty mezinárodní kurzy, to je zase paragraf zvlášť, takže tady se smíchaly jabka s hruškami, dle našeho názoru. Akademie se to přizpůsobila k obrazu svému a nabídla těm vrcholovým policejním manažerům, že v rámci závěrečného soustředění vyhotoví nějakou závěrečnou práci. Tady se přímo o tom hovoří, že je to klauzurní práce zpracování formou eseje, kterou samostatně vypracují na půdě Policejní akademie v časovém limitu 3 hodiny a v rozsahu minimálně 5 strán A4. A v případě úspěšného absolvování by vám Policejní akademie udělila titul MBA. Diplom by vám byl předán na promoci. No, pak je tu nějaké finanční ocenění, na kolik by to všechno přišlo. Jo, a standardní cena kurzu tady přímo Policejní akademii je schválena na necelých 70 tisíc a při započítání zhora uvedených 3 soustředění, které oni absolvovali, tak zbývající cena činí 22 tisíc. Takže to je vlastně k tomu celé. Je to zvláštní, protože za úzovkách standardní studium zaplatíte a ten titul MBA, tak platíte, jsou 10 000 částky a nezřídka překračují 100 000 korun, ta celková částka. A tady je to vlastně ze slevou, ale co je zarážející, je, že vlastně lidé, kteří tento titul získali, tak jsou vysokoškolsky vzdělaní a zastávají vysoké funkce v policii. Jsou to krajští ředitele z pravidla, plus jejich náměstci a další vysocí manažeři. Hmm. A nelze předpokládat, že tito lidé jsou natolik neznalí zákona, aby nevěděli, že to získání titulu není tak úplně košer. Tady je trošku analogie s plzeňskými právy anebo Pražskou vysokou školou finanční a správní, kde taky mapujeme mnoho osob, které absolvovaly za plzeňská práva anebo právě nějaké ekonomické vzdělání za pozor hodně krátký čas. Nicméně máme tady podezření z účelového získávání titulu MBA, MBA, vysokých policejních funkcionářů, krajských ředitelů policie za několik dní. Policejní akademie si to však nenechala líbit a zaslala vám, konkrétně odborové alianci IZS, zaslala předžalobní výzvu
co v té výzvě stálo, protože ta kauza běžela na iDNESu, běžela na Mladé frontě, tak proč zrovna vás si vzali na mušku? Nás si vzali na mušku proto, protože my jsme k tomu vydali na svých webových stránkách tiskovou zprávu tady k tomu a vyzvali jsme ministra vnitra Jana Hamáčka a policejního prezidenta Jana Švejdara k přijetí příslušných opatření a k odstranění závadového stavu. Právě poukazujeme na to, že dotčené osoby, kterých se to týká, tak jsou osoby vysokoškolsky vzdělané a vůbec nic jim nebránilo přesvědčit se o akreditaci policejní akademie anebo vůbec o těch podmínkách, jo, za jakých je ten titul MBA získávaný. A upozornili jsme na to, že tento důkaz o nepotismu představitelů jak policejní akademie, tak policie ČR s přispěním, nebo vlastně skrytím ministerstva vnitra, otevírá otázku, jak reálně funguje vzdělávání služebních funkcionářů v rezortu. A žádali jsme vyvození odpovědnosti i děkana policejní akademie a rektora policejní akademie. A vlastně na základě toho, tak nám byla zaslána ze strany policejní akademie ta předžalobní výzva s tím, že po nás žádala omluvu a nějakou peněžní satisfakci ve 100 tisících. Mě by ještě zajímalo v rámci té akreditace, kterou jste zmínil, jak si to ošéfovala samotná policejní akademie, protože titul MBA není u nás uznávaný, jde o zahraniční titul, čili akreditace z rezortu školství není možná u nás. Přesto policejní akademie zaslala požadavek v rámci vnitřního předpisu toho titulu MBA. Ministerstvo školství to ale muselo schválit, nebo ne? To je právě otázka, jak jsem o tom hovořil, jak tomu to ministerstvo školství přistoupilo. Jo? Zda to někdo četl, zda se k tomu vyjádřil. Tady k tomu nemáme zpětnou vazbu, máme pouze tu písemnost policejní akademie, která v té nabídce těm funkcionářům hovoří o tom, že je to v podstatě hotová věc, ale když jsme se potom pídili dále a oslovili jsme i ministerstvo, tak zatím je kolem toho hradba mlčení. To znamená po roce a půl v podstatě, protože ta kauza je z dubna 2019, máme prosinec 2020, stále nic. Přesně tak, je to podobný způsob reakce, jak na to ve vašem pořadu upozorňoval Petr Žantovský, že to je to cílené mlčení. Ano, já tomu říkám cenzura tichem. A nebo, no, přesně tak, ten výsledek je stejný. Zapomeňte, vyšetřování skončilo, zapomeňte. Podle informací Mladé fronty dnes, odkaz máte, milí posluchači, uvedený v popisu pořadu na kanále YouTube, ty tituly MBA měli získat ředitel pražské policie Jan Ptáček, ředitel policie Jihomoravského kraje Leo Štržil, ředitel moravskoslezské policie Tomáš Kužel a středočeský šéf policie Václav Kučera. Víte třeba o dalších jménech policejních ředitelů, kteří tento titul měli získat za 13 dní? Nějaká jména tam proběhla, ale nedostali jsme se k informacím, takže nemůžu tady střílet od pasu. No, tady tyhle 4 jména proběhla i v médiích, ale nemám další informace. Nicméně máme nějaké jména, ale nemáme to 100% ověřené, takže... Rozumím, takže ještě tady... nebudeme publikovat. Přesně tak. Jaká je situace tady dnes? Závěrečná otázka v rámci tohoto tématu. Máte natolik přesvědčivé důkazy, že se chcete s policejní akademií jako odborová aliance IZS pustit do soudního sporu v případě, pokud vás opravdu zažalují, protože hovoříme o předžalobní výzvě, ta žaloba ještě nepřišla přímo, ale pokud by přišla, jste připraveni se soudit? Tak v současné situaci si myslím, že nemáme se nebo nebojíme se žádných dalších kroků ze strany policejní akademie. Máme nabídku právního zastoupení zdarma od několika advokátů, kteří, jak bych to řekl, kteří prostě vidí, co se tady děje a nesouhlasí s tím, takže by rádi přispěli svou troškou, takže jsme dostali tyto nabídky, ale protože od té doby uplynul víc než rok, tak předpokládáme, že ze strany policejní akademie to byl takový výstřel a je to otázka dokazování a myslím si, že v daném případě ta akademie není na tom důkazně tak, aby to dali k soudu. Rozumím. Tak to by bylo k tomuto tématu, pojďme se podívat na další téma, které máte jako druhé uvedené v popisu pořadu na kanále YouTube. Také doprovozené časovou značkou, takže si přímo na to téma můžete kliknout, pokud vás zajímá přednostně. A to je operativní leasing policie za 200 milionů korun na nákup policejních vozidel, o které se současný policejní prezident Jan Švejdar vyjádřil, že je výhodný. Ale aby to posluchači plně pochopili, policie zaplatí 200 milionů korun za 500 nových oktáví, které jí budou za 4 roky vyměněné za nové vozy. Ten model je inspirovaný rakouským modelem, rakouským systémem. Jaké vlastně byly podmínky toho operativního leasingu? Kolik policejních aut se z toho pořídilo? Nebo pořídí?
Tak ta geneze toho operativního leasingu je velice zajímavá a sahá hodně zpátky do hloubky. První úvahy o operativním leasingu již proběhly v době, kdy byl ministr vnitra Ivan Langer. A mnozí ještě déle sloužící policisté si pamatují, že v té době došlo k nákupu nových služebních vozidel, z nichž celá řada dosluhovala ještě do, možná ještě někde dosluhuje. A byl to jeden z největších nákupů a právě když se o tomto nákupu rozhodovalo, tak si Ivan Langer nechal zpracovat analýzu, zda jít do přímého nákupu, anebo zda vozidla pořídit na, právě na leasing. A v té době od něho to byl, myslím, velice prozíravý krok, protože se vyhnul se možnému pranýřování se osoby v budoucnu. A ta analýza, ke které jsme se dostali, tak to v podstatě potvrdila. Takže policie tenkrát přistoupila k přímému nákupu, to znamená za hotové. Nakupujete vozidla ve velkých objemech, takže dostanete jinou cenu a je to výhodnější, než pořizovat ta vozidla právě na ten operativní leasing. A ta analýza je to jednoznačně potvrdila. Takže potvrdila, že je výhodnější kupovat policejní automobily za hotové, nikoli za operativní leasing. Ano, přesně tak. Tady v té analýze, když to mám před sebou, tak tady čtu. Celkově je pronájem služebních dopravních prostředků, pronájem, to znamená leasing, zhruba o 20% dražší na jedno vozidlo. Jo, tady u toho operativního leasingu je jediná výhoda je ta, že vlastně jste schopen v relativně krátké době ten vozový park nějakým způsobem sanovat nebo saturovat, když vám ty vozidla docházejí, ale z dlouhodobého hlediska ten operativní leasing je pro tu policii koule na noze, finanční, jo, myslím. To znamená výsledek, který je, že za 4 roky policie dostane 500 nových oktávií v rámci operativního leasingu, zatímco kdyby policie koupila ta vozidla za hotové, tak za 4 roky má zhruba 500 vozidel se, řekněme, zůstatkovou hodnotou 100 milionů. Přesně tak, to jsou takové jednoduché počty. A vy jste to řekl docela přesně, jo. Tady je akorát drobný rozdíl, že ta vozidla se obměňují po 2 letech. Jo. Takhle je to přímo napsáno i v té leasingové smlouvě, která je dostupná v registru smluv. Takže vlastně ta vozidla po 2 letech budou obměněna zase za nová a po dalších 2 letech ten leasing skončí a policie bude bez těch 500 vozidel a bude nějakým způsobem řešit, jakým způsobem je nahradit a jak pořídit ty chybějící vozidla. Pokud znamená, že ta vozidla té policie nezůstanou po těch 4 letech? Ne, ta vozidla jsou v majetku té leasingové společnosti, jo, takže v daném případě to škofím. To je fikaný. To znamená, že policie vlastně vůbec nevlastní žádná vozidla, i kdyby je musela opravovat, protože to je moje další otázka, jak je to s opravami těch vozidel, třeba při dopravních nehodách, technická údržba a tak dále a další ostatní poškození. Kdo hradí podle smlouvy takové náklady oprav? To je zajímavé, že když si potom tu smlouvu prostudujete, tak zjistíte, je tady několik věcí, které já nevím, teda když někdo zpracovával ty podklady k leasingu, který nakonec podepsal, nevím jestli ekonomický náměstek tehdejší, anebo sám policejní prezident, tak jsou to věci, které prostě policistům musí napadnout. Tady přímo ve smlouvě je napsáno, že v podstatě policie hradí veškeré opravy, takže ať to jsou opravy způsobené vandalismem nebo dopravní nehodou, a nebo nějakou živelnou událostí, tak vždycky ty opravy jdou k tíži toho klienta, jo, tady se hovoří o policii. To je dobré, takže leasingovka v podstatě vlastní ta auta, policie je bude opravovat a potom za 4 roky si je vezme zpátky ta auta. Přesně tak, ale největší, další perlička je ta, že přímo v té leasingové smlouvě ujednání, nebo je tady klauzule, že ta vozidla nebo ta cena za ten leasing tak nezahrnuje pojištění, to znamená ani havarijní a ani povinné ručení. A když jsme u toho povinného ručení, tak je tady další perlička, na kterou nevím, jak to teda autoři řešili, ale řešila už to i ta předchozí Langerova analýza a tam se hovoří o tom, že povinné ručení za vozidla ministerstva vnitra platí ministerstvo financí, ale tady ta vozidla vlastně leasingová společnost, takže proč by to mělo platit ministerstvo financí. A je otázka, kdo platí za to teda povinné ručení a jak je to s tím havarijním pojištěním. Jo? To už tady prostě v tom řešeno není. Ale všechno jde v podstatě k tíži policie. Navíc ta cena toho pojištění není v ceně toho pronájmu vozidel, takže to jde zase navíc k policii. Jo? Takže to je plus těch 200 milionů, nebo 191, tam byla částka.
V této věci poslanec Zdeněk Ondráček z KSČM interpeloval ministra vnitra Jana Hamáčka ČSSD, ve které Jan Hamáček přiložil tabulky a čísla. Kdy proběhla ta interpelace a předpokládám, že Jan Hamáček se postavil pevně za tento obchod, to je jasné, protože on se vlastně fotil před těmi malovanými vozy s policejním prezidentem Janem Švejdarem. Nicméně, jaká čísla, jaké tabulky přiložil Jan Hamáček v rámci té interpelace? Ta čísla byla výmluvná, jo, protože tady, když se do toho podíváte do těch tabulek, tak zjistíte, že 3000 vozidel nepomalovaných, to znamená, že to jsou vozidla v civilním provedení a z nich jsou některá bez policijní výbavy a některá jsou s policijní výbavou. Ale takže 3000 vozidel jsou za normou životnosti a je u nich nutná obměna. A to v podstatě, tohle byl stav k srpnu loňského roku, tuším. Ano, jo, to bylo k srpnu loňského roku. A policejní prezidium vědělo, že má 3000 vozidel, které jsou za hranicí životnosti a že to bude muset řešit. A aby se to řešilo, tak se 500 vozidel pořídí na operativní leasing a kde zůstalo teda těch 2500 zbývajících vozidel. A to jsme se dozvěděli letos a bylo to nedávno, kdy policie začala přebírat nová civilní vozidla a ta se nakupují z veřejné zakázky, kterou vypsalo, a teď vám řeknu, z toho ministerstvo vnitra, nebo to byla policie, ale byla to zakázka v hodnotě přes miliardu korun, ona bude asi větší. A vlastně v té době, když ministr Hamáček odpovídal na interpelaci, tak musel vědět, že tato zakázka je v běhu, ona se nevypíše za měsíc. A musel vědět, že ta civilní vozidla se budou obměňovat. A přesto všechno se tady rozhodli pro operativní leasing, ke kterému policejní prezident uvedl, že po půl roce ho vyhodnotí a uvidí se, jak je výhodný, do jaké míry je výhodný. Já si myslím, že vyhodnocené to ještě dneška nemají, uplynulo od té doby rok. Ale o výhodnosti, to jsem tady snad řekl dost. Já si myslím, že to je celkem i jasné. Když se právě bavíme o výhodnosti, nevýhodnosti těchto kšeftů, bychom mohli říci, tak když se dojednávají podobné kšefty jako noha, vždycky to musí být výhodné pro někoho a ten nikdo rozhodně není policie, evidentně, ale podle všech informací to má být Škoda Auto, kdy se před pomalovanými vozidly, jak jsme zmínili, na podzim 2019 fotili ministr vnitra Jan Hamáček s policejním prezidentem Janem Švejdarem. Jakou roli v tom hraje Škoda Auto? To je otázka. Zase z veřejných zdrojů se dá dohledat vztah Jana Hamáčka k Mladé Boleslavi, popřípadě ke Škodě Auto. To, že tam nějaké vazby jsou, je si myslím nepochybné. A je otázka, jakou roli Jan Hamáček sehrál v tom v úzovkách úspěšném dokončení zakázky na ta pomalovaná vozidla. Protože předchozí tender, který byl vypsaný, ten byl v hodnotě tuším něco kolem 2 miliard, tak ten zrušil Úřad pro ochranu hospodářské soutěže, protože ten tender napadla konkurenční automobilka Hyundai. A ten tender byl zrušený z toho důvodu, že parametry technické specifikace jednoznačně zvýhodňovaly Škodu Auto. To znamená, když to řeknu natvrdo, tak ty parametry byly napsané na míru na Škodovky. Je jedna věc, nebo je jiná věc to, že ty Škodovky nebo ty oktávky se v té službě osvědčily a že s nimi panuje taková obecná spokojenost a dá se říct, že to je takové blbůvzdorné auto. Jo, Hyundai je, co máme informace i co se ozývají policisté, tak na ně takové reference nejsou. Ale je otázka, zda vůbec má ministerstvo vnitra nebo policie zapotřebí takto směřovat zadání veřejné zakázky. A i předchozí ministr vnitra Chovanec si stěžoval, že zákon o veřejných zakázkách brání nákupu některého vybavení. Ale co brání ministerstvo vnitra k tomu, aby iniciovalo změnu legislativy? Jak jste zmínil vazby Jana Hamáčka na Mladou Boleslav, respektive na Škodu Auto, tak se mě vybavilo právě, a to je takový docela dobrý střípek do té naší mozaiky. Jan Hamáček totiž působí ve správní radě pražské pobočky Aspen Institutu. Aspen Institut je americký neokonzervativní institut, v podstatě těch neokonů největších, v podstatě mateřské centrum mají v Kolorádu a tak dále. A do této instituce Aspen Institutu pražské divize Aspenu ho měl přivést jeho letitý kamarád Michal Kadera, který je hlavním lobbystou mladoboleslavské Škody Auto. A oni se znají, protože Jan Hamáček předtím bydlel v Mladé Boleslavi, tak to jsou jenom takové střípky, které dokumentují jeho vazby v podstatě na Škodu Auto. Škoda Auto tedy dostala nebo postupně dostane kompenzaci 200 milionů korun pro střednictvím Volkswagen Financial Services?
Ono to tak vypadá navenek, jo? Že v podstatě, aby se dotáhla dokonce úspěšně ta zakázka na ty pomalovaná vozidla, která policie dostala na podzim, tak škoda auto zřejmě, ten obchod nebyl dotažen v takových objemech nebo v takových parametrech, jak si představovala. Možná, že tam, ale teď je to taková spekulace, jo? Ale ono to k tomu, ono to na to ukazuje nebo nepřímo to tomu nasvědčuje. Takže tam došlo nejspíš nějaké úpravy některých parametrů a aby škoda auto nepřišla zkrátka, tak patrně proto potom došlo k té realizaci toho operativního leasingu. Protože i ta geneze toho operativního leasingu byla zajímavá. Podle informací, ke kterým jsme se dostali, tak nejdříve se uvažovalo o 3000 vozidel, že se na ten operativní leasing pořídí 3000 vozidel, a pak se zjistilo, že to prostě není, že to není reálné a že to není až tak výhodné, a tak se potom ty parametry upravovaly, ty počty se neustále měnily a až se došlo tomu finálnímu počtu těch 500 vozidel. A skrylo se to za to, že je to pilotní projekt. Ex-policista Pavel Štěpán je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si povídáme o policii České republiky, o tématech, které definují a které jsou předmětem našeho dnešního programu Svobodného vysílače. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, písnička je na cestě, po ní pokračujeme. Hezký večer. Máme po písničce, zdravím vás tu opět, od mikrofonu vás vítá Vítek na Svobodném vysílači. Naším hostem, který nás provází dnešním vysíláním, je ex-policista Pavel Štěpán, spoluzakladatel a člen výkonné rady odborové aliance IZS, který vede v institutu Aleny Vitáskové sekci účelová likvidace nepohodlných příslušníků ozbrojených sborů. My se podíváme na další téma, a to reorganizace policie v roce 2016, tedy zrušení útvarů UOZ a UOKFK, to znamená Útvar pro odhalování organizovaného zločinu a Útvar pro odhalování korupce a finanční kriminality a vzniku NCOZ, to znamená Národní centrály proti organizovanému zločinu. Hlavním architektem těchto změn v policii je bývalý náměstek policejního prezidenta Tomáše Tuhého Zdeněk Laube. A Laubeho od roku 2017 mimochodem zřejmě za odměnu uklidili na 2 roky do funkce ředitele odboru inspekce České pošty. Samozřejmě vyhrál výběrové řízení, jak jinak, ale abychom se vrátili zpět k té reorganizaci policie pod taktovkou tehdejšího ministra vnitra Milana Chovance, policejního prezidenta Tomáše Tuhého a jeho náměstka Zdeňka Laubeho. Začneme tím, co prohlásil současný šéf Národní centrály proti organizovanému zločinu NCOZ, služby kriminální policie a vyšetřování SKPV, Jiří Mazánek. Jenom si prosím neplést, před ním byl ředitelem Michal Mazánek, dnes je to Jiří Mazánek. Co o této reorganizaci Jiří Mazánek uvedl, protože to je poměrně klíčové a stěžejní. Mě překvapilo, že současný ředitel NCOZ se ve svém poměrně otevřeném rozhovoru taky otevřeně vyjádřil nebo dotkl se té reorganizace a přímo tady řekl, že v podstatě ten NCOZ 2 roky nefungoval. Že policisté řešili a tady takhle řešíte, co s vámi bude, kdo vám bude šéfovat, co se vlastně po vás chce a rozhlížíte se, kam by se vrtnul jinam, pokud nesouhlasíte se vším, co se na útvaru děje. To byla věc, která útvar provázela první 2 roky. Takže v podstatě veškerá prohlášení, která v té době zazněla, to znamená, ať to bylo od policejního prezidenta Tuhého nebo od ministra Chovance, tak se dají z tohoto pohledu se dají považovat, že to je pouhé klišé, které mělo nějakým způsobem vytvořit mlhu kolem této organizační změny, jak ji pan ministr Chovanec nazýval. Ale z dnešního pohledu je jasné, že v podstatě ta práce nebo ty obavy, které vyjadřoval například nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman, takže ty obavy byly na místě a dokonce se i potvrdily. Takže ještě jednou, to je velmi důležité to zopakovat, podle současného šéfa NCOZ Jiřího Mazánka se po této reorganizaci výrazně zmenšila vyhledávací činnost. Ale zase na druhou stranu on uvedl v tom rozhovoru, že po 2 letech se dospělo ke sjednocení, že ty útvary nejsou rozpadlé do článků, které se mezi sebou nebaví, jak byly ty některé týmy v rámci UOZ a UOKFK. Takže po počátečních, řekli bychom, porodních bolestech, není to nakonec změna k lepšímu po těch 2 letech? Určité centralizaci toho útvaru, řekněme.
To je otázka, ale na ní se nedá odpovědět, protože pořád vám ještě chybí další stříky do té mozaiky. A v tomhle my jako odborová organizace postrádáme především kvalitní personální analýzu, protože od té doby uplynuly 4 roky, v podstatě dneska je to 4 a něco, a nemáme personální analýzu, která by nám ukázala příchody a odchody příslušníků. To znamená, kolik příslušníků, kteří tam v té době sloužili a kterým potom byly navýšeny finanční prostředky, k tomu se dostaneme, tak kolik jich odešlo do současné doby, jo? Kteří tam vydrželi třeba rok, dva, tři a počkali si na tu vyšší výsluhu a odešli. A kolik příslušníků tam přišlo a odkud, jo? Když oni si teda, jak to tady uvedl pan ředitel, vybírají, ale stejně je otázka, za jak dlouho tam ten člověk zapracuje, za jak dlouho si na ten model práce a styl práce zvykne a za jak dlouho bude schopen dělat na těch nejtěžších kauzách. Určitý vhled do toho personálního rozložení je i v odkaze, který jsme přiložili k té třetí kapitole. Je to první odkaz z těch tří, které tam máme přiložené, kdy z NCOZ odešli profesionálové, myslím, že z Hradce Králové, možná i z Ostravy, teď si nejsem jistý, ale Hradec tam figuruje určitě v rámci expozitur jednotlivých z NCOZ, tak tam odešli dlouholetí šéfové, takže možná to je i odpověď, částečná odpověď na to, jakým směrem se vlastně ubírá NCOZ. Nicméně důvod k té reorganizaci byl mnohem prozaičtější. Bezprostředně před tou reorganizací předala jistá expozitura UOZ spis s operativními poznatky k možné korupci pracovníků policejního prezidia na GIBS, generální inspekce bezpečnostních sborů. A potom spise se slehla zem. Ten spis se ztratil, není po něm vidu ani slechu. Znáte alespoň základní obrysy toho spisu, co v něm mělo stát, samozřejmě podle odhadů a spekulací, které probíhají mezi policisty současnými i bývalými? Ono se to trošku prolíná s tím, co ve vašem pořadu řekl nedávno Radomír Prus, a posluchači, kteří to neposlouchali nebo neslyšeli, tak bych je na to upozornil, aby si to pustili, ten rozhovor. A ta pasáž nejzajímavější je zhruba od hodina a 35 minut, jo, hodina a půl, a od té doby začíná ta závěrečná pasáž, která je neskutečně zajímavá, a hlavně tam pan Radomír Prus hovoří o tom, jaká mafie v podstatě zde vládla, jo, v době, kdy se mu dělo to, co se mu dělo, a vztahuje to i k tomu roku 2016, kdy tam přímo hovoří o tom, že se schylovalo k realizaci právě v řadách státních zástupců, v řadách samotné policie, zmiňoval tam snad i policejní prezidium. To znamená, že útvar UOZ tehdejší měl rozpracovanou nějakou kauzu, a nevěřím tomu, že by pan Prus veřejně prohlásil něco, co není pravda, anebo co by bylo napadnutelné u soudu tím způsobem, že by odešel s verdiktem, že musí někomu platit nějaké vysoké odškodné. Vy jste jako odborová aliance IZS oslovili stálou parlamentní sněmovní komisi pro kontrolu GIBS, aby v rámci té kontroly o ten spis požádala a dohledala ho. S jakou jste se potázali? Vy jste totiž adresovali i dnes dotaz na policejního prezidenta Jana Švejdara na sociální sítě Facebook, mám takový pocit, ale i v rámci té oficiální žádosti o ten spis sněmovní komisi, stálou komisi pro kontrolu GIBS, jak jste pochodili? Tak to je zase druhý případ. Já jsem právě vzpomínal to vyjádření pana Pruse, abych trošku nastínil tu situaci, jaká v té době panovala. Nicméně to nebyl jediný případ. My jsme se dostali ke kauze, kdy zase útvar UOZ nebo jistá expozitura zpracovávala několik let operativní poznatky a v podstatě operativní spis k možné korupci pracovníků policejního prezidia. A ta korupce se měla týkat právě oblasti, o které jsme se bavili na úvod, a to je oblast veřejných zakázek. No a když vlastně přišla ta reorganizace, tak ten spis, o kterém se hovořilo, že byl v podstatě předaný na zlatém podnose, tak spis byl předaný GIBSu, Generální inspekci bezpečnostních sborů. A bylo to v červnu, tuším, roku 2016. No a od té doby se nad tím spisem zavřela voda a spis není k nalezení. Proto jsme oslovili i stálou komisi pro kontrolu GIBS, aby se po tom spisu podívali, aby oslovili pana generála, aby prohrabal archivy, ale zase je kolem toho velká hradba mlčení a nikomu se do toho nechce.
Mlčení je v podstatě nejosvědčenější způsob, jak se vypořádat se s mnoha kauzami, ale oni potom probublají za několik let, já si myslím, bohužel pro mnoho lidí už bude pozdě, protože už budou pryč z těch veřejných funkcí a nebude vyvozená patřičná odpovědnost, ale tak to bohužel v našem chlévě chodí. Myslíte, že v té změně policejních útvarů hraje roli i finanční saturace příslušníků NCOZ, zvýšení osobního příplatku v průměru o 5 000 korun, aby kolem té změny v rámci reorganizace policie příliš lidově řečeno nereptali? Tak samozřejmě to bylo jednoznačně účelové a nás překvapilo, že v podstatě odborové organizace, které v policii fungují nebo v bezpečnostních sborech fungují, tak tohle všechno přešli mlčením. Není přece možné takto výrazně preferovat jednu skupinu policistů a navíc to opatření nebylo vůbec rozpočtově připravené, policejní rozpočet s tím nepočítal. Víme o tom, jak to probíhalo, jak se ta v úzovkách organizační změna schvalovala a najednou prostě náměstek pro ekonomiku vyškrábne z nějaké rezervy peníze na to, aby se na průměru navýšil osobní příplatek těch příslušníků na NCOZ o 5 000 korun. Tak to opatření přímo z toho čiší ta účelovost. A zase je to jenom v podstatě ten jejich styl manažerského řízení. Prostě tady máte peníze, tady máte nějakou jistotu a vyberte si, buď budete poslouchat, jak to potřebujeme, a nebo se můžete rozloučit. Funguje proto hezký český výraz držhubné. To máte ano. Pravdu a proto, jak jsem říkal, proto by bylo zajímavé, kdyby nám byla předložena ta personální analýza, kolik těch příslušníků, kteří vlastně kterým byl takto zvýšen ten osobní příplatek, pak tam padly nějaké odměny. V dalších letech se navyšovaly potom tarify platové. Tak kolik příslušníků potom odešlo do civilu po 2 letech nebo po 3, jo? Od toho roku 2016 do roku třeba 2019. Ale takovou analýzu není to problém, jo? To prostě zadáte do počítače data, které chcete a on vám je vyplivne, jo? Ale prostě taková analýza není, jo? Nedostáváme se k ní. Není zájem, aby se o tom mluvilo tady o těch věcech. To finanční podmazávání policistů před volbami není ojedinělé, protože vedle těch 5 000 příslušníkům NCOZ ex-ministr vnitra Milan Chovanec navýšil tarify příslušníkům bezpečnostních sborů o 10% před sněmovními volbami v roce 2017 další ministr vnitra, současný ministr vnitra Jan Hamáček a jeho stabilizační příplatek před eurovolbami 2019. Co tím podle vás ti ministři sledovali, protože to prvoplánové takové dáme vám více peněz, vy nás budete volit, pro policii asi neplatí, to by bylo příliš jaksi jednoduché až. Tak je to, já to vnímám jako jednoznačně politické zasahování a politické, nebo snaha o politické zasahování a snaha o politické ovlivňování. A tady vidím zatím primárně snahu o navýšení toho voličského elektorátu, protože obě dvě ty opatření byla přijata bezprostředně před některými volbami. No a tady v roce 2017 na jaře, tak v novinách se a v médiích se hodně psalo o tom, že od 1. července, od 1.7.2017 dojde k navýšení tarifních tabulek příslušníků bezpečnostních sborů o 10%. Ale už se potom nepsalo o dalším opatření, a to je to, jak jste zmínil, že před sněmovními volbami na podzim v roce 2017, které se konaly, tuším, to bylo na počátku října, 2. a 3. října, mám takový pocit. V tom roce 2017 to bylo 21, 22, myslím. A vlastně, když se podíváte na nařízení vlády, tak já jsem si to právě tady dohledal, je to úplně neuvěřitelné, tak nařízení vlády, kterým se upravují ty tarifní tabulky, tak bylo schválené 25. září 2017 a nabylo účinnosti 1. listopadu 2017. To znamená, že v podstatě měsíc před volbami, tak ministr Chovanec z cizího nebo z eráru hodil do placu 10%. Jo, to je naprosto neuvěřitelná záležitost. Jo. Ale nedivím se tomu, protože jak jsem se potom dočetl, tak svým způsobem vystupování, tak jsem prostě přezdíval, že to je buldozer, takže si šel tvrdě za svým a vůbec neváhal zneužít toho svého postavení. Navíc jsme se dozvěděli, že protože v dalším roce se ty platové tarify se měnily o stejnou částku. Do té doby se vždycky navyšovaly procentuálně, ale to vedlo k tomu, že se rozevíraly ty nůžky mezi těmi policisty v těch nejnižších třídách a mezi těmi vysokými manažery. Protože rozdíl si dostanete 10% z 20 000 anebo 10% z 45. A právě potom se navyšovaly tarify o 1500 a oni se měli navyšovat do stejnou částku předtím, ale jak jsme se dozvěděli,
tak minister, právě minister vnitra Chovanec to smetl se stolu s tím, že je to jeho politická odpovědnost a prostě se to navýší o těch 10%. Když pohledneme o dva roky později do roku 2019 na Hamáčkův stabilizační příplatek, tak to vlastně probíhalo v polovině, respektive před eurovolbami ještě, a ta novela vyšla v platnost tuším v červenci anebo v srpnu 2019. Nicméně ani za 8 měsíců ještě v březnu jsem si vyhledal články a máte to, milí posluchači, jako třetí článek té čtvrté kapitole na YouTube v rámci popisu pořadu, tak tam je napsáno, že vlastně ani za 8 měsíců v březnu 2020 nebyly ty peníze zvýšené ani policistům, ani hasičům, pro které měl směřovat právě ten stabilizační příplatek. To znamená, že to byla v podstatě takový slib, který nic nestál. Přesně tak, to bylo, zase je to zajímavé, že jak jste říkal, že to bylo bezprostředně před volbami do Evropského parlamentu, které stejně ČSSD prohrála nebo projela. No a dá se předpokládat, že v těch příštích sněmovních, že už konečně skončí v propadišti, ale je to neuvěřitelné vlastně, kam se to vnitro pod vedením ČSSD ubírá, už je to 7 let a tady tyhle naprosto nesystémová opatření. Ministr Hamáček byl za to kritizovaný, protože k tomu, k té novele vůbec nepředložil dopady finanční, nepředložil žádnou analýzu, dopady na státní rozpočet, kolik to bude stát, jenom tam prostě dal tu klauzuli o tom, že chce stabilizovat policii a chce, aby jim byl vyplácen policistům ten stabilizační příplatek, ale bylo to, jak se ukázalo, bylo to šité horkou jehlou a rok a půl se nic nedělo a letos na podzim, nebo letos to bylo v létě, tak v médiích jsme zaznamenali informaci, že od 1. září bude stabilizační příplatek vyplácen některým policistům a ministr Hamáček vyškrábl někde v rezervě ministerstva vnitra 200 milionů korun. Ex-policista Pavel Štěpán je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Písnička je před námi a po ní vstoupíme do poslední části našeho pořadu. Hezký večer. Příjemný večer máme po písničce, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. Naším vysíláním nás provází bývalý policista Pavel Štěpán, spoluzakladatel a člen výkonné rady odborové aliance IZS a v institutu Aleny Vitáskové vede sekci účelová likvidace nepohodlných příslušníků ozbrojených sborů. Podíváme se na další téma, které máme tady v programu jako pátou kapitolu v popise na kanále YouTube. Tou kapitolou je současný policejní prezident, kterého jsme tu zmínili v souvislosti s tím operativním leasingem a pomalovanými vozy, se kterými se fotil vedle Jana Hamáčka, ministra vnitra, a to je Jan Švejdar, současný policejní prezident. Nejprve se zastavíme u jeho přístupu k vaší odborové alianci IZS. Má tu probíhat určitá forma dehonestace, vám se dostal do rukou jakýsi varovný pokyn funkcionářům policie, rozeslaný interní počítačovou sítí, že bychom si ho přečetli. Co je v něm uvedené? Takže v tom dokumentu, který je adresován z analyticko-legislativního odboru policejního prezidia, tak tam se píše, v podstatě, protože my jsme se dotazovali policejního prezidia na spoustu informací. A jak jsme zjistili, tak ty informace ne vždy byl zájem ty informace poskytovat a ptali jsme se na docela, když to tak řeknu, ožehavé věci a řešili jsme ožehavá témata. K tomu se dostaneme někdy příště. A tady vlastně v tom pokynu, který byl adresován na jednotlivá krajská ředitelství, tak tam se upravovala se v podstatě komunikace, protože požadovali, aby vlastně přímo je to napsáno, dokumenty, které útvary policie obdrží od odborových organizací, by měly být řádně podepsány. Elektronické dokumenty opatřeny elektronickým podpisem. Je tady řešena působnost statutárních orgánů, protože my jsme to vyřešili tak, že jsme zmocnili člověka, který za nás jedná, pokud jsme neměli čas nebo byli jsme zaneprázdnění. A v podstatě policejní prezidium takto se rozhodlo nás eliminovat a při poskytování informací a vůbec při spolupráci na kontrolách bezpečnostní a zaměřených na bezpečnost a ochranu zdraví při práci, tak vlastně vyžaduje v podstatě absolutní respektování veškerých možných nařízení a zákonů. Je to prostě neuvěřitelná byrokracie a s cílem jakoby stížit tu angažovanost té odborové organizace. Ano, lidově řečeno házet klacky pod nohy. Probíhá tu dokonce žaloba a ten soud se bude konat pravděpodobně v únoru 2021, pokud ho nespoždí ještě COVID. Co je předmětem té soudní žaloby?
Předmětem té žaloby je právě diskriminace naší odborové organizace ze strany přímo policejního prezidenta, protože písemnosti, které nám zaslal, tak neustále požadoval doložení skutečnosti, že naše odborová organizace má minimálně 3 členy, kteří jsou příslušníky policie České republiky. My jsme si moc dobře vědomi toho, že takhle to vyžaduje zákon, a policejnímu prezidentovi jsme sdělili, že v případě, pokud by se tato skutečnost změnila, takže on bude první, nebo policejní prezidium bude první, které o tom budeme informovat. Ale on byl v podstatě nad rámec po nás vyžadoval ověření toho, že ti naši členové jsou skutečně příslušníky policie. Přitom teď to bude znít možná neuvěřitelně, ale v podstatě policejní prezident, který má přístup do databáze policistů, tak nevěří policistům, že jsou policisté, a žádá, aby to oni ještě potvrdí notářským zápisem. Jo, to je naprosto, naprosto neuvěřitelná skutečnost tady tohle. To znamená, že ta žaloba, která bude probíhat v únoru 21, tak je namířená proti odborové alianci IZS? Ta žaloba není namířená proti odborové alianci, ale ta žaloba, to jsme žalovali my, takže my jsme žalovali... Jo, takhle. My jsme žalovali policejního prezidenta pro krácení práv a pro diskriminaci naší odborové organizace. A právě předmětem žaloby jsou ty skutečnosti, které jsem uvedl, například to pořizování notářského zápisu, které nás stálo nemalé finanční prostředky, a v podstatě je to všechno na úkor a jenom s cílem nás nějakým způsobem umlčet a... My se tu bavíme o policejním prezidentu Janu Švejdarovi. Jaký je vlastně jeho příběh současného policejního prezidenta? On byl, pokud víme, v letech 2006-2007 ředitelem úřadu SKPV, čili Úřad služby kriminální policie a vyšetřování, a v roce 2007 končil v křesle policejního prezidenta Vladislav Husák. A v té době policie vyšetřovala vraždu kmotra českého podsvětí, mafiánského bose českého podsvětí Františka Mrázka. Co tam probíhalo nejenom kolem Jana Švejdara tehdy? Tak v té době, to jsou informace z veřejně dostupných zdrojů, jo, tady neříkám žádné pohádky, ale lze dohledat, že v té době Jan Švejdar stál v čele USKPV, to znamená Úřad služby kriminální policie a vyšetřování. A on tam byl od roku 2006 do roku 2007, kdy došlo ke změně na pozici policejního prezidenta, a v té době končil, tuším, Vladislav Husák a nahradil ho Oldřich Martinů. Držíme se tedy Jana Švejdara. On tedy byl šéfem SKPV, mimochodem přiložili jsme také k té páté kapitole odkaz novináře Jana Kmenty z knihy Válka kmotrů, kde je tato skutečnost explicitně zmíněna. Na Google Books máte 3 pasáže, z nichž ta druhá je inkriminovaná pasáž, kde se právě tohle zmiňuje. Takže novinář Jaroslav Kmenta popisuje Jana Švejdara, který chtěl převést ty poznatkové spisy u OKFK. Posuňme se tady dál, o jaké spisy se jednalo tehdy? Tak v té knížce je to popsáno tak, že v podstatě policisté, kteří vyšetřovali Mrázkovu vraždu, tak měli indicie o té hospodářské trestné činnosti a domnívali se, že by tam mohli najít klíč nebo nějaké vodítko, které by je dovedlo potom k pachateli té vraždy. A jak je tam v té knížce popsáno, tak je potom nějaký policista je upozornil, aby se prohrabali takzvanými poznatkovými spisy na UOKFK, které byly uložené v sejfu. A těm policistům se to podařilo a v podstatě jakoby před nosem ty spisy vyfoukly, jo, ačkoliv měly být převezené do Hradce Králové nebo k analýze na odbor analytiky, kde se tam měli těmi spisy analytici prohrabat a zpracovat z toho nějaké výstupy. A můžeme se domnívat, jak by taková analýza probíhala, jo? Že z těch poznatkových spisů by se vyházelo to, co se nehodí, a pak by se tam předhodil nějaký závěr. No. Rozumím. Jo, takže oni to věděli v podstatě, že to by se stalo v Hradci Králové. Ti policisté to zřejmě tušili, že by k něčemu takovému mohlo dojít, tak si ty poznatkové spisy zajistili, a když se potom podíváte do té knihy, tak je to tu přímo napsané, jo, tady to z té knižky ocituji. Švejdar byl ale ostrý a pokračoval. Hruška, to byl ten vyšetřovatel, Hruška je pěkný hajz, ten mi nesmí na oči. Každého ochcel státního zástupce a získal od něj povolení získat spisy z protikorupční policie. To už se nesmí opakovat. Takže já si zase nemyslím, že když si tohle dovolí novinář nebo autor knihy napsat, tak nepochybně má to ozdrojováno, a ačkoliv to může dát do nějaké čitelné podoby, ale
Je otázka, nakolik ta informace je prostě pravdivá, ale nemyslím si, že by si dovolil novinář až takhle fabulovat. No, a ukazuje to na to, že vlastně i ty další pasáže té knihy ukazují na to, že to vyšetřování se v podstatě blížilo zase politické straně ČSSD, nebo zasahovalo lidi z ČSSD. No, a můžeme se domnívat, jaká tam byla vazba, nebo to, že, jak jsme se o tom bavili minule, ty personální změny, tak nejsou náhodné. Ti lidé jsou jakoby dopředu vybrání, určení a svým způsobem prověření a ví se o nich, komu budou lojální, takže se tam každý ty lidi vybírá. Takže otázka, jestli už tehda policejní prezident nějakým způsobem sympatizoval nebo byl nakloněný ČSSD a po několika letech, mnoha letech, tak si ho vytáhl pan ministr vnitra do křesla policejního prezidenta. Vy jste zmínil vyšetřovatele Hrušku, jedná se o Jaroslava Hrušku z plzeňské expozitury, tehdejší UOZ. Ano, přesně tak. Aha, to je on. Takže analytici z Hradce Králové by pravděpodobně vyházeli informace o propojení s politiky ČSSD v souvislosti s vraždou Františka Mrázka a to pátrání by vyšumělo do vytracena. To se ale ovšem také nestalo a vyšetřovatel Jaroslav Hruška si ty spisy zajistil a vyfoukl je Janu Švejdarovi přímo pod nosem, což u Jana Švejdara vyvolalo tedy značné rozčarování viz citace té knihy, jenomže to bohužel stejně k ničemu nevedlo. Ty spisy se stejně neodhalily v rámci napojení na politiky ČSSD, ne? V souvislosti s vraždou Františka Mrázka. Ne, tak tam spíš o tom bylo to vyšetřování, bylo utnuto, jo, že tam těm policistům byly hozeny klacky pod nohy a v podstatě to vyvrcholilo, jestli si dobře pamatuji, tak celý ten tlak nebo ten atak na ty vyšetřující policisty tak vyvrcholil potom Kubiceho zprávou. Nicméně, když se tu bavíme ještě o vyšetřovateli Jaroslavu Hruškovi, co víte o blízkých kolezích Jaroslava Hrušky na plzeňské expozituře UOZ? Jenom takový drobný odskok. Luďku Žákovi a Dušanu Pakandlovi, kteří byli podezříváni z toho, že měli být tajnými spolupracovníky uprchlého a odsouzeného podnikatele Tomáše Pitra. Víte o tom něco blíž? Tak tady o tyhle informace mám taky jenom z různých z médií, z knih, ale je pravda, že jak se říká, na každém šprochu nemůžu k tomu nic říct konkrétního, protože k tomu jako detaily neznám, jo? Takže nechci do toho zabruslit a prázdně tady plácat, jo? To zase ne. Rozumím. Nicméně vraťme se tedy k podstatě kauzy. V roce 2007 Jan Švejdar chtěl tedy uklidit pravděpodobně podle Jaroslava Kmenty informace s napojením na politiky ČSSD v souvislosti s vraždou Františka Mrázka, ale analytiku do Hradce Králové vyšetřovatel Jaroslav Hruška mu ty spisy vyfoukl. Tehdy nastoupila pravicová vláda, Mirek Topolánek po Vladislavu Husákovi. Kam se tedy poděl potom Jan Švejdar? Poté vlastně, co došlo k těm personálním změnám na policejní prezidiu a změnil se policejní prezident, tak se vrátil na SKPV, tuším, že do Hradce Králové, tady jsem se díval na ten životopis, nebo na ten profesní životopis. Poté byl ředitel Pardubického kraje a vlastně z těch Pardubic tak si ho vytáhl ministr vnitra Hamáček do Prahy. Jasně. Zpátky. Takže po Tomáši Tuhém si ministr vnitra ČSSD Jan Hamáček vytáhl Jana Švejdara jako dalšího loajalistu k ČSSD, stejně jako před těmi zhruba 13 lety, což novinář Jaroslav Kmenta popisuje, jak Jan Švejdar v podstatě kopal za zájmy ČSSD, tak i nyní si ho vytáhli jako osvědčeného loajalistu. Tak, pojďme na poslední téma dnešního večera. Bývalý policejní prezident Tomáš Tuhý otevřeně hovořil na jeho roadshow v roce 2016 o účelovém čerpání evropských dotací. Docházelo k tomu, že se konfigurovaly projekty na míru a policie měla získat 2,5 miliardy korun. Jak to bylo přesně a na co přesně Tomáš Tuhý poukazoval na těch jeho roadshow? Tak ty roadshow bývalého policejního prezidenta Tuhého tak začaly v roce 2016 a on v podstatě se svým týmem objížděl jednotlivá krajská ředitelství a celostátní útvary a prezentoval tam nějakým způsobem svou představu o budoucím fungování policie nebo směřování policie a současně tam prezentoval dosavadní výsledky
a úspěchy. A jedním z těch témat byla právě otázka čerpání peněz evropských fondů. A to bylo zajímavé, protože pokud si vzpomínáte, nebo to si také si to déle sloužící policisté pamatují, že v té době vlastně se policie zpamatovávala z těch kalouskových úsporných škrtů, protože od roku 2011 v podstatě se policii kumuloval ten vnitřní dluh, jo, ta vnitřní finanční nedostatečnost. A odnesli to jak jednotliví příslušníci, kterým bylo sebráno 10% z tarifů a které se v podstatě až po 4 letech začaly po procentičku navracet. A dopadlo to i na to vybavení policie. Já jsem tady vzpomínal ty auta, která nakoupil Ivan Langer, a vlastně ty léta od toho roku 2011 do roku 2015-16, tak v podstatě ta policie žila a užívala ty vozidla, která se nakoupila za Ivana Langera, protože v té době nedocházelo k žádné obměně. A jediné, ta policie se blížila svým způsobem k tomu takovému finančnímu téměř krachu, protože ta vybavenost a vůbec ten stav začínal být hodně tristní a policie se proto zaměřila na čerpání peněz evropských fondů. Takže v rámci toho došlo k modernizaci například pracovišť operačních důstojníků, to byly ty integrované operační střediska, takže tam došlo k razantní změně k lepší. A potom došlo k pořizování některých materiálních prostředků, které v té době policie neměla a finančně by si je v životě nemohla za peníze ze státního rozpočtu pořídit, protože ten rozpočet byl škrcený. No a vlastně v rámci čerpání těch evropských peněz, tak se nakoupily čluny, nakoupila se terénní vozidla, nakoupily se ty mobilní laboratoře, spousta jiných vozidel, autobusy, nakoupil se vrtulník víceúčelový a vlastně všechno to bylo z evropských peněz. A na té roadshow, tak právě bývalý policejní prezident Tomáš Tuhý, tak já to tady ocituji, tak on přímo řekl, že připravili jsme program, kterým pokryjeme některé typy činnosti trošičku jinak. Ale to je ten úhel pohledu. Vy se s ním možná někdy potýkáte při řešení případů zneužívání dotací Evropské unie. My jsme je nezneužili, ale našli jsme cestu. A teď to bylo doprovázeno takovým smíchem, jo, nebo takovým pousmáváním těch přítomných. Jo, našli jsme cestu. Takže když budeme pokračovat v tom procesu dál, tak najednou zjistíte, že najednou nakupujeme. No a tady právě uvedl jako příklad, tady to zase ocituji. Takže když se vám proklikají obrázky na té prezentaci, která tam probíhala, které ukazují nějakou moderní techniku, tak to není technika, která byla zakoupena na obměnu. To jsou prostředky, které jsme získali z evropských fondů a které jsme napasovali na některý projekt, který nese název povodňový projekt a který jsme chtěli částečně kompenzovat tu absenci těch nákupů dopravních prostředků na základní útvary. Takže v podstatě z povodňového projektu, který byl určen na něco jiného, tak se nakoupila vozidla, která potom užívali a dodnes vlastně užívají základní útvary. A potom je to vlastně ta závěrečná věta, ta to nějakým způsobem potrhuje. Evropský projekt to vzal. Tímto způsobem šetříme peníze na nákupy vozidel pro standardní rozpočet. Dneska jsme nakoupili moderní autobusy na evakuaci osob z míst postižených živelnými katastrofami. Zase, je to určitá legenda, pod kterou to evropský projekt vzal a ty autobusy máme. Jo, takže jak oni to na sebe vykecají, jo, v podstatě. Jo, takže to právě tam jako spousta lidí nechápala, proč jako o tom takhle otevřeně hovoří a my jsme to vlastně zveřejnili na svých webových stránkách, je to takový krátký seriál na pokračování a v podstatě tam řešíme, jak je možné, že policie, která takhle v podstatě účelově čerpá finanční prostředky z evropských fondů a tam to bylo v řádech miliard, tak potom si vemte, že přesně ta policie, která takto našla cestu v úzovkách, tak potom vyšetřuje zase premiéra, který v úzovkách našel cestu, no, jo, aby postavil Čapí hnízdo. Jo. Takže je tam jistá paralela, ale když dva dělají totéž, tak to není totéž. Jo. Takže se konfigurovaly projekty a účelově se upravovaly parametry, díky čemuž měla policie čerpat z evropských peněz 2,5 miliardy korun. Zatímco když se naprosto stejná věc odehrávala s Čapím hnízdem Andreje Babiše, kde, jak tvrdí obžaloba, se také upravovaly parametry, aby podnik splnil ta kritéria, a tady jde o 50 milionů, to je najednou obrovský problém. Takže tady opravdu porovnáváme dvě věci vedle sebe, 2,5 miliardy. Policii z evropských peněz, kdy Tomáš Tuhý hovořil o konfiguraci projektů na míru na roadshow 2016 a Babišovo Čapí hnízdo, které šetří Pavel Nevtípil, kde, jak tvrdí, docházelo k tomu tež a jde tu o 50 milionů. A to je najednou obrovský problém. Jo? Takže když se provádí, řekněme, systémová korupce,
je to v pořádku, ale když je na někoho uspořádaný hon jako na zajíce, mafiáni, který kradli a tunelovali 25 let, se semknou proti jedinému škůdci a zloduchovi v Česku Andreji Babišovi, tak to je najednou obrovský problém. Tady opravdu vidíme, že se u nás stíhá na objednávku, aniž bychom se chtěli Andreje Babiše nějak zastávat, jo, ale musí se vážně šetřit systémová korupce celé polistoparavé mafie, nikoli vyzobávat selektivně jenom to, co se nám zrovna teď hodí a ostatní ponechávat bez povšimnutí přesně, jak se děje kolem Andreje Babiše. No to jste řekl poměrně přesně, já bych taky nechtěl, aby to vyznělo, že se tady zastávám premiéra, ale jenom jsem chtěl porovnat ty dva případy, jo? Že v podstatě přesně, ten jmenovatel je jakoby společný, protože tam něco děje účelově, s tím, že oba dva ty subjekty si chtějí na ty peníze sáhnout. Jo? Ale, jak jsem říkal, když dva dělají totéž, není to totéž a pořád zase se dostaneme k tomu, jak tady ve státě spousta lidí tvrdí a je to s nadsázkou, ale je už to taková omšela fráze, že když prostě člověk ukradne pár tisíc, tak jde sedět, ale když ukradne několik miliard, tak je to jiná liga a je to prostě pohoda. To je právě možná problém, že tam vzniká určitá abstrakce v rámci těch částek, že lidé si nedokážou představit těch několik miliard. To říkal u vás Petr Žantovský tohleto. Ten člověk obyčejný si nedokáže představit tu obrovskou finanční částku, že si dokáže představit takové, na které si, jo, že ten milion si představí, ale tu miliardu, tak to už je nepředstavitelné a proto už to neřeší. Jo, Přesně. Nevidí ten barák, nevidí to auto, jo, ty miliardy už si nepředstaví. Jo. Mm-hmm. Ty jsou vlastně schované kdesi v sejfu. Tímto bychom mohli zakončit dnešní pořad. Příště můžeme probrat třeba záhadu, kam zmizely policejní vozy typu Agáta, špičková vozidla s odposlouchávacím zařízením, která se podle Jana Hamáčka intenzivně vyšetřují, ale jakoby se po nich slehla zem. Multifunkční komplet ze švýcarských finančních prostředků, cca 70 milionů balistické vesty zásahových jednotek až po soudní spor, který policie prohrála. Ale máme tady i několik dalších kauz, kterým bychom se příště mohli věnovat. To je zhruba všechno, milí posluchači, klikněte si na potřebné kapitoly, které vás zajímají, máte k ním samozřejmě i přiřazené odkazy a časová razítka, časové značky, takže můžete si kliknout na co zrovna potřebujete, co vás zajímá. Bývalý policista Pavel Štěpán, spoluzakladatel a člen výkonné rady odborové aliance IZS, který vede v institutu Aleny Vitáskové sekci účelová likvidace nepohodlných příslušníků ozbrojených sborů. Bezpečnostních. Já jsem řekl už dvakrát ozbrojených, takže bezpečnostních sborů, já si to tady taky opravím na příště, bezpečnostních sborů. Já vám, Pavle, moc děkuju, mějte se moc hezky a příští rok se už budu těšit na slyšenou v dalších kauzách. Díky za pozvání, taky se těším a příště bychom se ještě mohli zmínit o tom nedávném bílínském čouku, jo? To byl takový ten mikromoničák. To je něco podobného, jako se stalo na jižní Moravě, teď si nevybavím tu vesnici, kde také to pouchalo. No, v Vrbětice tam to bylo větší, tady v té Bílině to bylo trošku menší, ale tak to je taková upoutávka taky zajímavá, jak se to zametá, koberec. No. To probereme, možná třeba se vynoří ještě něco zajímavého do té doby. Každopádně určitě, tohle si poznačíme a určitě také probereme. Takže to by bylo všechno, milí posluchači, prosím, klikněte na tlačítko vpravo nahoře na obrazovce na tlačítko odebírat, respektive přihlásit k odběru tento kanál Svobodného vysílače Studia Tapin Radio, abyste nepřišli o další povídání, další kauzy, další zajímavé hosty, které pro vás chystáme na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já se s vámi loučím, přeju vám hezký večer, příště se s vámi těším na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.